Tak Mete, jaké jsou tvoje první pocity po přestupu k českému týmu? No, jako zatím dobrý, je to jenom první den, ale jako jo, dobrý, jako jsem rád, jsem doma. Kačka mi říká, jako tady budu spokojený v Letohradě zatím, ano, ano jsem, tak uvidíme, ale jako jo, jsem zvědavý. A vím, že ty kluci makají, vím, že mají tolik zkušeností, jsou velmi talentovaní, takže jsem opravdu zvědavý. Jaké jsou tvoje úkoly u týmu? No úkol jako samozřejmě jako střelba, uvidíme kde jsme, tak vlastně jako nějaké věci už tak nějak vím, kde mají síly, kde mají nesíly, ale uvidíme jak to dopadne. No, sezona je dlouhá, takže to právě začíná.